Takže vážení přátelé, teďkom jsme v Ternopilu a já jsem před malinkou takovou prodejnou, jo, přece jenom tady asi ceny nejsou tak nízké jako v supermarketu, ale podíváme se dovnitř. Vidím, že tady mají, jestli každý den snad asi otevřeno od 8:30 do 22:30. Vcházím dovnitř. Tady udělám nějaký záběr, vidím, že tady je nějaký, myslím, pivo za 8,80 hřivny, jo. Takže si to přepočítejte, jinak vevnitř třeba zkusím něco přepočítat do českých korun. A já teď se pokusím vejít, jestli to půjde. Pardon, jo. Já tady to... Takže jsem teď uvnitř prodejny, já tady to... A tady možná můžete vidět, nevím, nakolik to jde vidět, tady jsou originální ukrajinská piva a je to za 10,50 hřivny a tady vedle nějaké další za 12,70, jestli se nemýlím, já tady najdu trošku blíž na ty ceny, jo. Dál potom je tady asi předpokládám nějaký nealkoholický nápoj za 10 hřiven, jo. Tady nealkoholický nápoj za 8,50, jo. Tady asi minerální voda bych řekl, jo, za 7,50. Já se pokusím takhle to natočit, jo. Tady horký kafe si může člověk nechat uvařit, já nevím, za 7 hřivin předpokládám, že to je asi možná něco 5 korun nebo 6 korun. Tady vidíte něco jako tik-taky, jo, za 3 hřivny, což je přepočtu asi 2,50 na naše, jo. Tady nějaký žvejkačky, myslím, za 4, což jsou asi 3 koruny. A tady se pokusím obejít žárka, jo, a vidím tady, myslím, že za 3,50 nějaký zapalovače, a to mám pocit, že to je možná kolem 3 korun český měně. Tady vidím víno za 40 hřiven. A co je teda, to je ráj tady asi pro kuřáky, takže cigarety jsou tady opravdu levný, jo. Jdou tady sehnat už řekněme od 20 hřiven, jo, přepočtete si to na české koruny. A já už asi budu brzy končit, abych tady nějak moc neobtěžoval. Tady předpokládám asi nějaké cukrovinky, jo, za 5 hřiven.